Děkuju tady řediteli Rostiovi, děkuju Homerovi, děkuju tady Krontíku, Mraduce, jak si říkal krásně. Bylo to úžasný, zazávodil jsem si, byl jsem trošku skeptický, teď jsem úplně nadšenej a pravděpodobně budu muset, když jsem takovouhle krásnou trofej. Je to věčně putovní nebo je věčně moje? Věčně, já jsem si to myslel, škoda. Takže ji budu muset příští rok minimálně vrátit a slibuju teda, že se vrátím a se mnou přijde i zábavý vítěz. To se to vítězí kecá, že? Takže ještě jednou děkuju, bylo to opravdu úžasný. Nevysvátkoval jsem se kvůli tomuhle, já mám tady vedle na Vysočině sraz ze základku asi po 60 letech. A zavolali mi, že mám přijít, tak jsem přišel a jsem rád a já už mám tady zůstat. A to stojí za hovnáctví.